Ahoj lidi, dneska vás vítám u dnešního parkouru. Jsem tady s hostem. Ahoj. Tak. Jdem na to. Josef prvního stupně. Neumím to, nejsem takový profík. To já jo. Pavel je takový už roztrénovaný. Jsme tady to hráli jednou. Víš? Jiří. Jo. Jmenuji se Kůčan, tak schválně, nebojte, nekopíruje. Nekopíruje, ale akorát se mu líbí to jméno. Ale akorát všechny byly zabraný jména, takže si vzal to. Takže se znám jiný nemohl přihlásit. No, protože já jsem své staré Pavel čeky na mě. Já jsem to dřeva. Já taky. Dobrá. Jo. Taková opatrně. Teda. Ty byli spektákovat Jirku. Musíš běžet. Drž to dopředu jenom. Tačka, no. Chceš. Kámo, tohle musím dát už tady to, kámo. Lidi asi uvidíte to samý jumpy, ale my to nemůžete dát až tak těžký. Že jo? Neuvidíte třeba jak skáče Gamer Jirka a takhle. Tak řekni, na čem to hraješ. Hraju to na tabletu a Pavel to hraje na telefonu. Máme 15 Minecraft, to se neříká, jak jsme to stáhli, takže... Je to přes Aptoida. Jako čum nesem? Čum? Bacha, tam to je nejtěžší. Tam je láva. Vzadu. Tam choď pomalu. Jo. Tam choď pomalu. Tady je láva, jo? No tak to si děláš jako... To si děláš kozy, jak tomu skákat radši pomalu. To je toto. Jak to bylo normálně. No, dávám teď. Na panáčkovi už. Jo. Tam je ten panáček. No, ty máš panáček. Rage. Ne. Pardon lidi, že se mi to takhle kladlo. Tam to je úplně těžký. A tohle je co jako? Jako jak sviň. Kámo, tak čum, kde už jsem? Si děláš sám. Aby viděli, jak natáčím. OK. Jirko, taky to si vyhodí. Taky to vyhodí, jo? Počkej. Tam natáčení zapnu. Tak kvůli tomu se mi to seklo. Ne, kvůli tomu ne. To taky něco řekni lidem. Tak, pro dnešek by to stačilo. Budu natáčet. Natáčím ty vole. Son za chvilku. Stačí za chvilku, takže ten parkour je strašně easy, ale